I vám se může stát, že vás jednoho dne vyhodí z práce a ocitnete se na chodníku. Najednou se dozvíte holou pravdu o své existenci. Já už tě nemám ráda. Naučíš se. Kvalitní sex, to je přece jediná radost chudých. Ze dne na den ztratíte víru ve vše, v co jste dosud věřili. Půjdeš na kšeft, Ježíško. Musíte si vyslechnout věci, které jste nikdy nechtěli slyšet. Víte, co mě řekl před celou třídou? Že jsem kokot. A jak já jsem před nima vypadal? Jako kokot. Náhle se dozvíte tajemství, o kterém jste neměli ani tušení. Ty nenosíš ani podprsenku, ani gačky. No to je úroveň. Zkrátka, život se vám změní na noční můru. Minule jsem tu měl dva buzeranty, jo? Chtěli mrdat rovnou na zadním sedadle, jsem je musel rozesadit. Kurva, říkám, chlapi, mě je stydno, že jste ostraváci. No co, už ti dala? Dala ti? Nebo si tě najala za prachy? A skolka, mladěc? Skolka? Dej mi půl hodinku a já si pěkně vyholím. Jo. Dáš si? Tež stojku, ty čo? Přijďte se podívat, co vám ostane ze života, když si jednoho dne postavíte hlavu. Sluneční stát od 19. dubna ve vašich kinech.